ustavující zastupitelstvo města Otrokovice zvolilo nové vedení města. Starostou se stal Jaroslav Budek. Baťův kanál má za sebou další úspěšnou sezonu. A do Otrokovic zavítal protidrogový vlak. Dobrý den, máme pro vás připravenou další várku aktuálních informací z Otrokovic a okolí. A začneme hned tím nejaktuálnějším. Ve čtvrtek 1. listopadu se uskutečnilo ustavující zasedání zastupitelstva města Otrokovice. Na něm si nově zvolení zastupitelé zvolili starostu města, místostarostu města i městskou radu. Většinou hlasů byl do čele města opět zvolen dosavadní starosta Jaroslav Budek. No tak určitě se budeme snažit posunout to město dál. Myslím si, že máme dobře naplánováno, jak to udělat. Ale ještě mi dovolte úplně na úvod poděkovat všem voličům, kteří přišli v těchto komunálních volbách k urně a přišli vyjádřit jako svůj názor, jak si představují, aby město šlo dál. A budeme se snažit, abychom naplnili jejich představy a zároveň, abychom samozřejmě posunuli město zase dál. Čekají nás dosti významné dopravní stavby. Bude potřeba to zvládnout, hlavně to občanům vysvětlit, protože samozřejmě budou jaksi umenšení na svých motoristických právech, čili budou zase nějaké objížďky. Nicméně výsledkem budou stavby, které městu velmi pomůžou. To hovořím o dokončení obchvatu a o zdvojkolejnění železniční trati a zatunelování vlastně do prostoru tedy Kvítkovické křižovatky. Budeme chtít navázat samozřejmě na ty dobré zkušenosti, které máme. Můžu říct, že školství v Otrokovicích má velmi vysokou úroveň a máme odezvy nejenom od obcí tady v okolí, ale také z pohledu Zlínského kraje a také ministerstva školství. Další oblasti, které chceme, tak samozřejmě kulturu. Když my jsme přišli zhruba v roce 10, tak ta spolková činnost nijak moc nekvetla a dnes jsme v situaci, že máme špičkové, dá se říct, výtvarníky, špičkové fotografii, kteří svým významem přesahují region a dokonce mají úspěchy i v rámci celé České republiky. Takže těch priorit je hodně, asi teď v této chvíli nebudu umět vyjmenovat všechny, ale samozřejmě bude programové prohlášení, ještě rada bude koncipovat a veřejně ho samozřejmě vydáme a budeme chtít, aby občané jasně viděli, jakou vizi máme před sebou ve vztahu k rozvoji města Otrokovice. Tak já doufám, že bude koalice spolupracovat, že se nám podaří udělat spoustu práce, téměř vše, co máme v programovém prohlášení. 4 roky jsou za námi, 4 roky před námi. Já přeju panu starostovi a paní místostarostce, aby pokračovali v té započaté práci a aby jsme se zase posunuli dopředu. Jo, takže všechno nejlepší a těším se na spolupráci. Tak jsem s našimi výsledky hodně spokojen. Doufám, že v tomto složení to bude fungovat celé další období. A věřím, že tady zůstane selský rozum vítězit i nadále. Ty další 4 roky samozřejmě se budu snažit pracovat ve prospěch města. Tím, že jsem se stal členem Rady města, o to cítím větší zodpovědnost. No a věřím, že to, co máme v rámci koaliční smlouvy napsáno a plánováno, že se nám podaří postupně realizovat. Tak já doufám, že koalice vznikla na relativně širokém základě a že z toho by mohla snad plynout jistá dělnost a pluralita názorů, což si myslím je to, co to město prioritně potřebuje. Poslední sluneční paprsky sice srdnatě zápasí s příchodem opravdového podzimu, ale i tak už je opravdový čas na hodnocení letní sezony. A začneme třeba na Baťově kanále. Ten letos opět přilákal desítky tisíc návštěvníků a jistě potěšil i ředitele obecně prospěšné společnosti v Baťův kanál Vojtěcha Bártka. Letošní sezóna na Baťově kanálu byla úspěšná. Dosáhli jsme stejného množství návštěvníků jako v loňském a předloňském roce, což byly naše rekordní sezóny s návštěvností 90 tisíc turistů. Přestože ještě nemáme úplně všechny návštěvníky sečteny, tak si myslíme, že
ta návštěvnost bude minimálně těchto 90 tisíc. Dobré návštěvnosti přispělo jednak krásné počasí, které nás provázelo celou plavební sezónu, a dokonce jsme se i díky povodí Moravy dokázali vypořádat s nedostatkem vody. Povodí dobrou manipulací na jezech a na plavebních komorách podařilo udržet dostatečné množství vody pro plavbu téměř celou sezónu. Doufáme, že v té vody bude mít příští roce o trochu víc a že o trochu víc bude mít i třeba těch turistů. Velký zájem máme poslední léta o houseboaty, o obytné lodě, které si lidé pronajímají na vícedenní pobyty. O tyto lodi je takový zájem, že většinou bývají i z půl roku dopředu nejzajímavější termíny, hlavně ty prázdninové, vyprodány. Je to vlastně možnost stát se kapitánem své vlastní lodi a jezdit si po Baťově kanále dle svého uvážení. Určitě doporučujeme spojení plavby a cykloturistiky, protože náš region je protkaný cyklostezkami a tyto cyklostezky spojují množství atraktivit, které tady v regionu máme. Takže nejenom plavba, ale i prostřednictvím kola můžete navštívit spoustu zajímavostí v okolí, každý podle svého gusta, někdo jde po památkách, někdo jde po nějakých adrenalinových zážitcích, všechno je v dosahu. No, už v současné době probíhá oprava úseku Baťova kanálu mezi Huštěnovicemi a Babicemi. Je to oprava, která se nepodařila dokončit v loňském roce a myslíme, že teďka nám počasí přeje, takže by se toto opevnění mohlo podařit dokončit a příští rok vlastně bude další úsek Baťova kanálu, který bude mít rekonstruovaný břeh, protože takováto velká rekonstrukce břehu vlastně od samotného postavení Baťova kanálu nebyla. A vlastně Baťův kanál nebyl postaven na takovou zátěž, na takové množství plavidel, které v současné době brázdí po jeho hladině. To znamená, že je potřeba ty břehy výrazně zpevnit, aby odolal množství návštěvníků. Pomalu, ale jistě končí provoz na dětském dopravním hřišti v Otrokovicích na Trávníkách. Díky teplému a převážně slunečnému létu se zde vystřídaly tisícovky návštěvníků, především tedy z řad školáků i předškoláků, a tradičně nechyběly ani nejrůznější soutěže. Letošní sezóna na dopravním hřišti byla velice úspěšná, přálo nám počasí, tak na dopravním hřišti se za celou sezónu prostřídalo bezmála 13 000 účastníků, jak z řad veřejnosti, tak z řad akcí a dopravní výchovy, která na dopravním hřišti probíhá. Dopravní hřiště ještě nekončí svoji sezónu, protože nám stále přeje krásné počasí, takže návštěvníci mají možnost využít posledních pár krásných dnů a navštívit nás. Vstup na dopravní hřiště je zdarma v odpoledních hodinách od 15 do 17 hodin, o víkendech a svátcích od 10 od rána do 17 hodin, akorát návštěvníci si musí přivést své vlastní jízdní prostředky. Z dopravního hřiště je to jen malý kousek cyklostezce mezi Otrokovicemi a Zlínem. Ta se za poslední 4 roky stala významnou cyklistickou tepnou mezi krajským městem a křižovatkou s cyklostezkou okolo řeky Moravy. Trasu samozřejmě využívají také lidé dojíždějící mezi oběma městy do zaměstnání či do školy. Po 4 letech fungování nám provoz na cyklostezce v letošním roce opět mírně stoupnul. Krásně se na tom ukázalo, že lidé využívají tuto cyklostezku, nebo řekněme stezku pro chodce a cyklisty, ať mluvíme správně, Otrokovice, Zlín k jízdě do práce, z práce a v odpoledních hodinách i pro rekreační účely, pro sportování. Ty výsledky, které nám průzkum ukázal, tak i odpovídají tomu, že lidé cyklostezku pro chodce a cyklisty využívají hlavně za pěkného počasí, intenzity, když je krásně slunečno, dosahují v obou směrech všech těch účastníků přes 1800 účastníků nebo těch uživatelů, to je cyklostezky. Když je zamračeno, tak ten počet mírně klesl.
Dále výsledky nám ukázaly, že se nám intenzity na té cyklostezce pohybují v ranních špičkách, to znamená od 5 do 9, a pak máme i odpolední špičku, a to od 2 hodin až do večera. Takže jde vidět, že ranní špičky odpovídají tomu, že lidé jezdí do práce, do škol nebo z práce, a odpolední špičky zase vracím se z práce nebo jedu na odpolední a pak to používám k tomu odpočinku, k relaxování, k té projížďce i s rodinama. Na té cyklostezce je krásně zbudovaný altánek, v tom místě dochází také takovému zhlukování lidí, jsou tam informační panely o Otrokovicích, o místních mlýnech, o flóře, která je v Otrokovicích, a lidé tady toto příjemné místo, které je zastřešené, využívají hojně k odpočinku, k tomu, že se dají svačinku na cestě a potom pokračují dál buď na Zlín, anebo k nám do Otrokovic a tady se napojí dál na Kroměříž, na Hradiště. Takže krásný výlet se tam dá udělat, dají se tam načerpat síly. My toto stanoviště používáme taky hrozně rádi k různým akcím, a to ať je to úklid cyklostezky, který probíhá na jaře, nebo letos jsme na tomto stanovišti dělali vlastně snídaně pro cyklisty, potkáváme se tam i při různých akcích. Na Otrokovickém nádraží zastavil na jeden den protidrogový vlak. Ojedinělý projekt, který má dětem a mládeži připomenout smrtelná rizika řady závislostí, zanechal v návštěvnicích hluboký dojem. To je také cílem autora nápadu, který myšlenku protidrogového vlaku uvedl do života. Přijeli jsme s protidrogovým vlakem, do tohohle vlaku jsme skopírovali místa, které děti nemají možnost jen tak navštívit. Od autohavárie, baru, skvotu, a snažíme se naší metodou jim ukázat, jak může dopadnout závislost na drogách. A myslíme si, že se nám to zatím daří. Jakou máte zpětnou vazbu? Zpětná vazba je zatím výborná, je prakticky stejná jako v dalších městech. Zatím jsme byli v 90 městech ve 4 státech a většinou nám na děti dávají zhruba tak jedničku, dvojku, když jsou členy těch 90%, tak zhruba jedničku, dvojku dostáváme. Zkuste ve stručnosti popsat tu 90-minutovou prohlídku. Tak žáci vstupují do našeho vlaku, na začátku dostanou občerstvení, pak nám vyplní data, jsou to velmi zajímavé data, především pro města a kraje, ptáme se dětí, co dělají ve volném čase, jestli nám tady kouří, popíjejí, jak věnují svůj volný čas, jakým aktivitám, a tyto data pak zpracujeme a předáváme do 3 měsíců městu nebo kraji. Je pak na městu, zase z toho vezme nějaké informace, jestli se mu tady děti nudí, nebo jakým nakládají se svým volným časem, a může to použít v dalších aktivitách. A pak děti pokračují do prvního kinosálu. Sleduji zde příběh, který se odehrál před 18 lety mému kamarádovi, který se předávkoval, je dnes mrtvý. A po zhlédnutí prvního dílu se plátno zvedne a oni to, co viděli v tom filmu, se odehrává před nimi. To znamená, my je pozveme třeba například do toho baru a interaktivní metodou jim ukazujeme, jakým způsobem se třeba tabákový průmysl manipuluje, aby jim nabídl třeba cigarety. Naším hlavním partnerem v České republice je Národní protidrogová centrála, která se od počátku podílela i na vývoji a scénáři našeho projektu. Zde v Otrokovicích je naším partnerem město Otrokovice s přispěním firmy Continental, takže ještě jednou velmi děkujeme. A pak samozřejmě jsou tu další desítky firm, které nás podporují. Co se týká ještě státních institucí, tak máme záštitu Ministerstva zdravotnictví, které nás teď podporuje, protože v současné době jsme největším poskytovatelem primární prevence v České republice a prakticky máme i nejvíc dat. To znamená, skutečně pracujeme s těmito daty a pak je předáváme městu a je na městu, jakým organizacím pak tyto data předá dál. To byl poslední příspěvek do dnešní mozaiky aktuálních zpráv. Příště se těším na viděnou.